Samozřejmě jsme rádi, že jsme vyhráli, protože jsem to tak nějak malinko cítil, že je minuta po 12, protože dvě kola, jeden bod, a kdyby jsme i v dnešním utkání zaváhali, tak ta situace byla velmi, velmi nepříjemná. Samozřejmě my jsme neměli jiný hráče dneska. Jo, my jsme akorát k tomu přistoupili tak, jak by se mělo přistoupit ke každému utkání, a bez ohledu na to, jaký to mužstvo má kvalitu, ale já doufám, že dneska se ti kluci o tom přesvědčili, že ten fotbal, který jsme hráli v Ostravě, protože i když jsme neporazili Příbram, tak si myslím, že jsme taky odvedli velmi slušný výkon a mohli jsme taky rozhodnout první půli, ale udělali jsme jednu fatální chybu. A vzhledem k tomu jsme nepřidali ty góly s tou Příbramy, tak potom jsme měli jeden bod, ale utkání v Ostravě bylo velmi špatné, za to jsem hráče hodně kritizoval a celý týden jsem s klukama z realizačního týmu do těch hráčů hustil, že ono jenom to, že jsem fotbalista, nestačí. Takže samozřejmě si myslím, 4-0 jsme vyhráli, možná jsme mohli přidat ještě nějaký góly, takže to vítězství bylo zasloužené. A když jsem je minule kritizoval, tak je dneska musím pochválit, ale samozřejmě, jestli máme mít, nebo se říká o těch našich hráčích, že mají tu kvalitu, tak na to jenom tady tohle utkání jedno nestačí, takže my musíme potvrzovat dál a snažit se i potom v tabulce stoupat nahoru, takže já jsem spokojený. Samozřejmě určitě to mělo pasáže v některých fázích hry, kdy jsme nebyli spokojeni, nebo když jsme nebyli přesní, měli jsme tam nepřesnost, ale dneska jsme dali góly a neinkasovali jsme, jo, takže z tohoto pohledu musím přiznat, že i trošku jsme byli pod tlakem a cítil jsem to i trošku nervozitu v týdnu mezi těma hráčema, takže jsem rád, že se nám to dneska podařilo takovým způsobem, a doufám, že budeme pokračovat do daleko lepších výkonech než z minulého týdne. Přiznám se, je to pro nás hodně krutý. 4-0, v podstatě ještě jsme ve čtvrteční výsledek pomalu nestrávili a radovali jsme se, a tady jsme dostali tvrdou lekci. Je pravda, že jsme soupeři hodně nahráli. V podstatě ty první dva góly jsme jim nabídli jak na podnose. A soupeř dal důrazem, s agresivitou, to nám trošku dělalo problémy. Myslím si, že herně, že to nebylo až takový rozdíl na 4-0. Nicméně tím důrazem, jak už jsem tady předeslal, ten soupeř těma našema chybama jsme ho posadili na koně. Když jsme chtěli ještě s tím výsledkem dostat se do zápasu, bohužel jsme dostali ze standardky na 3-0 a potom už si to soupeř pohlídal. Ten zápas mistrovský je samozřejmě něco jiného než ten trénink, protože v tom tréninku kolikrát je daleko víc času a většího klidu a ten hráč není pod takovým tlakem. Takhle to řeknu, když si vytvoříte 8 šancí a dáte 4 góly, tak ono to nebolí. Jo. Ale zápas třeba s Příbrami, kde jsme hned první půlku měli 4 tutové šance, dáte jeden gól, to se stát může, ale nesmíte takový laciný inkasovat. Jo. Pak to až tolik nebolí, ale bohužel. Já samozřejmě říkám klukům i na základě toho utkání, který jsme hráli v Ostravě, kdy oni si chtěli jenom zahrát fotbal a nebýt poctivý, tak jsem říkal, jestli chcete zahrát fotbal, tak ale jeden gól vám na to nestačí. Takže dávejte 3-4 a potom můžete 2 inkasovat a budete vyhrávat, a třeba i když nebudete takhle poctiví, ale zas asi takový kouzelníci nejsme. No. Takže pracujeme na tom, ale ten zápas a ten tlak a ten časový prostor v tom zápase je jiný. Jo. Takže jsem rád dneska, že Honza Chramosta dal góla, protože ten měl, myslím, 3 šance, co se týká Příbramy. Víte, jak to u těch útočníků je, no tak teď vždycky ten, jak se říká, ten největší základ je ten, že ten hráč se do těch šancí dostává. Kdyby se do nich nedostával, že jo, dostal se do jedné šance jedno za 3 zápasy a ještě to nedal, tak je to samozřejmě horší pro něho i pro ten tým, takže věřme tomu, že i on se sklidní, že jo, a bude daleko produktivnější, než byl doteď.